Den zemědělství Královéhradeckého kraje, který je součástí dožínek, i letos nabídl ukázky nejrůznějších dovedností. K vidění byla například včelařina nebo umělecké kovářství. Budou předvádět takový menší umělecko-kovářské předměty, které jsme schopni, dá se říct, v terénu zvládnout. Budou to vlastně třeťáci, čerství třeťáci, který letos budou dělat závěrečné účinnostní zkoušky. Nechyběla živá zvířata, na která se sjeli podívat děti z celého Královéhradeckého kraje. Které zvířátko se ti líbilo nejvíc? Ovce. A viděli jste ještě některá jiná? Ano. Prašata a krávy. My jsme si tady dneska k dnešnímu dni připravili pro děti zajímavá zvířata, které nejsou běžně k vidění. Čili jednak tady máme kolekci přeštíckých prasat. Informace pro ty, kteří v tomto oboru nejsou tak zběhlí, je to v podstatě genový zdroj, nebo dá se říct kulturní památka, kterou tady v České republice máme. Den zemědělství Královéhradeckého kraje má za cíl seznámit mládež s odvětvím zemědělství a životního prostředí jako možného perspektivního uplatnění. Proto se tady prezentovaly také školy zaměřené na tyto oblasti. Zemědělská škola z Kostelce je to škola s dlouholetou tradicí a jsme spojeni s chladěřema, takže vlastně máme obory i jak technického typu, tak od zemědělství. A ze zemědělství to je agropodnikání, ekologie a nově otevřený od letošního roku farmář. A příštím roce by to měl být ještě mechanik s maturitou. Děti soutěžili, malovali a sbírali razítka na nejrůznějších stanovištích. Program, přestože byl hlavně pro školy, přilákal i stovky návštěvníků z řad veřejnosti. Dožínky patří svým rozsahem k největším akcím v Královéhradeckém kraji a jejich popularita u široké veřejnosti rok od roku stoupá. První den je věnován mládeži, druhý dožínkový den je určen široké veřejnosti. Jeho součástí je tradičně prezentace stovek zemědělců a vystavovatelů, oceňování zemědělských podniků a jednotlivců a pokaždé nabídne také bohatý kulturní program.